je to Milan Červenka alias Červ. Slyšel jsem o něm samou chválu. Jako jsou pěkný kudly, takový prostě jednoduchý svým způsobem, ale precizně udělat na to, že člověk se tím jako neživí. Tak teďka mám od Červa, je to nůž udělaný z D2, je to výbrus skandinávský zase, že jo. A tady má to logo, se mi hrozně líbí toho Červa tam, asi to bude vidět. No, ručka je z Jasanu, taky to má ty pruhy jako to Mary od Vojtryštěnskýho, má to tady dva nity a kůlek, je to všechno precizně udělané, krásně to prostě sedí do ruky. Tady ten už se mne potkan a mě zaujal velice svým tvarem a prostě takovým zvláštním tvarem, ale zdálo se mi praktickým. Potvrdilo se mi to, že moje zdání mě neklamalo. A ten už mám tady sebou dneska. Je to už vyrobený z materiálu D2.